Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 8, strana 6, cvičení 1. Přečteme si zadání. Napiš a spočítej. Budeme psát, spíše opisovat příklady sem do těch linek, jako kdybychom opisovali příklady do sešitu. Než se pustíme do opisování, máte ořezanou tušku? Kvalitní pero? Výborně. Tušku nebo pero držíte ve třech prstech? Skvělé. Sezení. Obě nohy opřené o zem, rovná záda. Tak, výborně. Tak, a můžeme se pustit do psaní. Číslice nebudou vyšší než druhá pomocná linka. Jdeme na to. První příklad: 5 plus 3. 5 plus 3. Rovná se, ta trojka se mi moc nepovedla, ale nebudu gumovat, nebudu zmizíkovat, příště si dám víc záležet. Rovná se 8. Tak tady jsem si vyzkoušel jeden příklad v prvním sloupečku, zkusím ještě jeden příklad v druhém sloupečku. 8 minus 3, 8 minus 3. Rovná se 5. Tak, nikam nespěchejte, ať je to hezky obsané a také dobře vypočítané.